Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Je moc hezky, tak jsem si vyrazil na procházku. Dneska je svátek, že jo, velký pátek. To jsou holty moje oblíbené Velikonoce. No a říkal jsem si, že natočím něco o tématu, který teďka víří internetem a mojí hlavou už tolik nevíří, jo. Mně stačilo jenom vidět titulek a strašně mi spadl kámen ze srdce, tak o tom to dneska je. A já jdu najít nějaký, kudy se dostanu do lesa. Tyjo, místo toho, abych točil o tom, jak je jaro, jak zpívá ptáčko, jak to je úplně blaženost, tak řeším nějakou politiku. Tak jo, ten les už jsem našel, takže si najdu nějaký místečko a tam se asi sednu, ať si tady nesmím furt tou klepající si kamerou. Tak jo, přestaneme se chvíli kochat, i když by to bylo asi lepší v tuhle chvíli, tak já to mám urychle, ať můžete taky vrazit do přírody, ježiš ty vole, no to je jedno. Prostě když jsem dneska ráno koukal na zprávy, jsem kouknul a teď vidím ten titulek, ještě červeně, že jsme vydali toho Nikulina do Ameriky, tak mě v tu chvíli se úplně prostě ulevilo, jo, i jsem to nahlas řekl, něco jako ty vole, nebo něco, jo, jsem tak jako doma vykřik, že jo, žena se ptá, co se děje a tak jsem to ani neříkal, jen jsem to sdělal na Facebooku a ona se jen pak na to trochu ptala, protože jakoby to nesleduje samozřejmě, že jo. A mě se fakt tu chvíli ulevilo, jo, jen jsem to dal na ten Facebook, tyjo, mě se fakt ulevilo, jsem tam napsal, protože od prezidentských voleb a od parlamentních voleb se ta situace tak prostě je celá tady taková divná. Jo, teďka ještě ty, já nevím, útoky na Českou televizi, ty demonstrace, tohle všechno, jak je ta společnost takhle říznutá na půl. A prostě jsme buď Rusko, nebo Západ, když to takhle řeknu, Amerika, nebo Evropská unie. A tak nějak z té mediální sféry to vypadá, jakoby prostě se ztrácel přesně ten, jakoby ten západní duch nějaký, který tady vždycky byl. Jo. A co se týče západu, východu, to řeknu ještě na konci. Ale prostě mně osobně to přišlo, že to je taková jako deprese. Jo, a tohle, když teďka takhle přišlo, tak to je fakt, jak prostě kdyby někdo najednou vyvětral. Jo, jak najednou jakoby se tu objevila jako zase naděje, nebo něco takového. Prostě se snažím popsat ten pocit, který jsem v tu chvíli měl. A to je jedno, no. A samozřejmě jste to asi chytli všichni, co se stalo, že teda Pelikán rozhodl to vydání toho Nikulina do Ameriky. A je to prostě dobře, jo. A samozřejmě oni hledali... Jedna věc je takový to, jako komu to chceme vydat, jakoby přesně ta geopolitická hra. A druhá věc je ta legálnost toho všeho, jo. A i když se teď ptali Pelikána, proč to takhle udělal Pelikána, tak on prostě rozhodl podle toho, že v té Americe byly závažnější ty trestní důvody, že prostě ty Američani se o to snažili víc. A prostě hledal, jakmile bude moc fakt legálně to udělat, jo. Proto se čekalo na ten městský soud, na ten ústavní soud, jo, který rozhodoval o nějakých těch stížnostech. Aby prostě neudělal žádný takhle faul a mohl prostě pak rozhodnout nějakým způsobem geopoliticky. Takže to, kvůli se teďka děje v těch médiích, jako reakce Hradu, nestandardní reakce naší vlády, jo, to označil prostě Ovčáček, jo, nebo Rusáci prostě prohlásili, že jsme zase prostě jsme podlehli nějaký tý spojenecký solidaritě, jako by to byl nějaký, já prostě špína prostě, jako by, kdyby jakoby nějaký vztah k těm spojencům byl nějaký špatný, nebo něco takového, jo. A mně to přijde prostě i fér, no přesně jsem to pak vysvětloval ženě, že jo. Že to, z čeho ho obvinili ty Američani, tak to je prostě mnohem zásadnější. A to, že pak si Rusáci účelně vytáhnou nějaký starý obvinění, kvůli to, co si drží vlastně na tyhle ty svoje pěšáky, prostě na tyhle svoje, dá se říct, jako agenty, aby mohli právě dělat pak takovýhle brikule, prostě geopolitický, tak to prostě je očividný, že jo. Jenže je to očividný z pohledu jakoby zase těch ty západní propagandy, no, když to takhle řeknu. Ale jo, ale prostě, i kdyby člověk odfiltroval všechno to, co se dělo a mohl říct, že prostě z Ruska jde propaganda a z Ameriky jde propaganda,
tak prostě čistě tak nějak objektivně, když to řeknu, tak ty Amici na to měli mnohem větší prostě právo, jo, čistě z toho, jak jakoby, jak prostě v tom působili, jak byli aktivní, jo, jak za Nikluna teďka loboval naposled ten Paul Ryan, jo, a jak naopak za Rusko lobuje prostě tajně Zeman. A celkově ten hlas toho Ruska je prostě takový prostě zákeřnej, tajnej, jedovatej a takhle, jo, tak ty sympatie se prostě přiklánějí jednoznačně na tuhle tu stranu, no. Prostě se to nedá, podle mě to rozhodnutí nějak rozbít, než jen nějakou prostě demagogii zase, jo. Protože Američani, ty nám třeba vydali toho, jak se jmenoval ten Dragul, nebo jak se jmenoval, nějaký ten týpek, co v Brně zabil ty své příbuzný a pak se snažil utíct do Ameriky a ve Washingtonu ho chytli a Američani ho vydali zpátky k nám, svýho občana vlastně, že jo. Jo, tak víte, jak se říkalo, že by měl být, to říkali Cyril Svoboda, jo, že by měli být vydávaní občani do té země, odkud jsou, jo, že to je asi nějaký jako takový jako pravidlo, ale rozhodně není ani není tesaný do kamene, no. Takže super, že to takhle prostě dopadlo. Asi se teďka přesunu kam jinam a ještě si řekneme něco k těm propagandám, co mě k tomu napadlo. Tak jdem. Chce se mi hledat nějaký místo, tak to vemu za chůze. Snad nebudu nějak osvícenej, blbě. Doufám, že to, jak tak trošku plácám, tak je vynahražený těma tou přírodou. Nevím, jak jsem si to pořádně nechystal, ale točil jsem něco na dvakrát, něco budu stříhat, ale uvidíme. To poslední, co jsem k tomu chtěl říct, jo. Tenhle ten spor mezi tím západem a východem tady u nás je provázaný tím, nebo tak to cítím, jo, že se mluví o té propagandě. Jo, a mluví se o tom, jak Rusko dělá propagandu. A samozřejmě argument těch proruských je, že ty Američané dělají taky propagandu. Jo. A že prostě bychom měli neutrální nebo něco takového. No. A já tenhle argument o té americké propagandě už teď fakt jako uznávám taky. A s tím nepolemizuju, protože to prostě tak nějak je. Jo, takže teď máme před sebou dvě nějaké mocnosti, které se přitahují o ten vliv a my jsme teď nějak veprostřed a teďka na jakou stranu se máme dát. A je tu jeden ten hlas takový výrazný, že bychom měli být nějakým způsobem neutrální, že bychom neměli být v NATO, jo, že bychom měli být prostě neutrální, jak nějaký takový Švýcarsko. Jo, a dejme tomu, že tohle taky může platit, jo, klidně. Ať jakoby tohle lidi prosazují, já to prosazovat nebudu asi. Ale to možný takhle uvažovat. Jenže v tomhle případě konkrétním toho Nikulina, tak prostě nelze být neutrální, že jo. Nemohli jsme si ho tady nechat. Jo, bylo to velký bezpečnostní riziko. Legálně taky to nebylo podložené, takže museli jsme se pro nějakou stranu rozhodnout v tuhle chvíli. Takže jo, klidně cílme na neutralitu. A v tuhle chvíli jsme v nějaké situaci. Jsme v NATO, jsme spojenci Američanů, nejsme spojenci Rusáků. Tak podle toho se musíme rozhodnout. A stejně já radši budu v osidlech té západní propagandy, která mi přijde v mnohem prostě lepší, je transparentní, jo, je přiznaná, což je to samý, jo, ale i má dobrý ten narrativ, ten příběh té nějaký svobody, demokracie a tohle, když to jsou už tak zdevalovaný pojmy občas, jo, tak prostě tahle propaganda mně přijde příjemnější než prostě ta ruská, která je prostě zákeřná, anonymní, jo, prostě vražedná, až dá se říct, jo, jedovatá, když si vzpomenem teď teda na novičok. Jo, když by o mě Rusko stálo, jo, anebo ta ruská propaganda, anebo prostě alternativní servery a tohle, tak se fakt musí snažit o dost víc, jo, tohle, co se děje, je fakt jako k smíchu, jo, když se na Aeronetu redaktoři podepisují nějakýma
prostě anonymama a nějaký a nepřiznají, o koho jde. Když prostě jsou různý proudy tady financovaný z Ruska a zase se to nepřizná. Když prostě Zeman dělá ty brikule s těma svýma lidma vůči Rusku a Číně, je to zase takovýhle prostě podvratný a netransparentní a zákulisní a tak, tak to prostě fakt se mi nelíbí tohle. Jo. Dobře, ať prostě klidně buďme víc k tomu Rusku a buďme rozkročení na obě strany klidně, ale ať se to hraje nějakým způsobem transparentně vůči těm lidem, jo. A tohle mi na tom vadí, jo, nějaký argumenty, že jsme zrádci prostě slovanstva nebo něco takového, tak to jsou takový keci prostě. Jo, o to přece vůbec nejde, jde o tu, nebo jakoby, může o to jít, ale ta současná situace je plně o něčem jiným. Což mě potěšilo, tím to asi uzavřu. Když jsem teda koukal na různý weby, jak se píše teďka o tom Nikulinovi, tak jsem koukal do diskuzí a fakt jsem tam nenašel skoro vůbec žádný zastánce prostě toho Ruska. Jo, asi jde o to, že teďka tomu mediálnímu prostoru vládnou, dá se říct, Zemanovci a Babišovci. A tohle je vlastně spor mezi nima dvěma, to jsem vůbec nerozebíral, no jo. Roli Pelikána a Babiše a tohle. To nechám nějakým jiným komentátorům. Tak prostě v těch diskuzích se nikdo toho Ruska nezastal, jo. Psalo se tam o tom, jo, to si prostě Rusáci si nasrali do hnízda, když prostě ten s tím Novičokem, když jim Zeman podlejzá prostě a už toho bylo jako by moc. A jsou tam ty zastání jenom na úrovni přesně těchto těch jakoby co budou vlasteneckých výkřiků, jo, ale žádná jakoby argumentace pro to Rusko tam není. Jo, všichni jsou rádi vlastně za tohleto rozhodnutí. Tak nevím, jo, jestli ty trolové spějí, jo, jestli mají svátek, jo, to je Velikonoce, nevím, jak jako Velký pátek, jestli je i v Rusku svátek, že mají volno teda, nebo nevím, no. Fakt si myslím, že tahle událost, že je nějakým způsobem významná, no. Nevím, ale jak to zarezonuje potom dál. Tak jo. Dáme ještě nějaký záběr, než se rozloučím. Spíš jen jakoby na dozvuk, no. Stejně už jsem zase zpátky skoro. Takže jo. Pokud se vám video líbilo z nějakého důvodu, tak dejte like. Pokud jste u mě poprvý, tak se mrkněte na další videa, co dělám, a když tak dejte odběr. Úspěšně mi to leze nahoru, chcete pomalu, no. Pokud vás zajímá nějaký zákulisí YouTube a tak se podívejte na předchozí video, co jsem točil, docela zajímavý. A tak, no. Jelikož je takhle hezky, tak možná zase bude nějaký venkovní video brzo. Nechci furt točit z auta, a teďka teda budu doma. Takže třeba něco vymyslíme. Takže se pro teď mějte, vyražte taky do přírody, pokud máte možnost, užijte sluníčka, že už je zima pryč. Poslouchejte ptáčky, dejte čerstvý vzduch, zase teda, pokud máte možnost. A uvidíme se u dalšího videa. Tak, čau. Chcete se stát někdo sousedem?